stanice Jaroměř. Rychlík číslo 926 Krakonoš, linky R10 společnosti České dráhy ze směru Trutnov hlavní nádraží přijel na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Hradec Králové hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 41 minutu. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do rychlíku číslo 1368 Ještěk, linky R14 společnosti České dráhy směr Liberec, který odjede ze třetí kolej. Vážení cestující, rychlík číslo 1369 Ještěk, linky R14 společnosti České dráhy ze směru Liberec přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Hradec Králové hlavní nádraží a Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 19 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5472 společnosti České dráhy ve směru Stará Paka odjede ze třetí koleje sektor A, B, C. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 22 minuty. Vážení cestující, rychlík číslo 927 Krakonoš, linky R10 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Starkoč a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 19 minut. Rychlík číslo 1369 Ještěk, linky R14 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží a Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 19 minut. Odjede ze třetí koleje sektor D, E. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Stanice Jaroměř. Rychlík číslo 927 Krakonoš, linky R10 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijel na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Starkoč a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 19 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5472 společnosti České dráhy směr Stará Paka, který odjede ze třetí koleje sektor A, B, C. Vážení cestující, osobní vlak číslo 5472 společnosti České dráhy ve směru Stará Paka, pravidelný odjezd ve 14 hodin 22 minuty, odjede ze třetí koleje sektor A, B, C. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1824 Dobrošov společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Starkoč, Václavice, Náchod, Teplice nad Metují a Meziměstí. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 43 minuty. Spěšný vlak číslo 1824 Dobrošov společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Starkoč, Václavice. Stanice Jaroměř. Spěšný vlak
vlak číslo 1824 do Brošov společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží přijel na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Starpoč, Václavice, Náchod, Teplice nad Metují a Meziměstí. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 43 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1895 společnosti České dráhy ze směru Trutnov hlavní nádraží přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 42 minuty. Ze směru Trutnov hlavní nádraží přijel na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 42 minuty. Prosím, ukončete nástup. Pravý odjezd. Vážení cestující, osobní vlak číslo 1474 společnosti České dráhy ze směru Pardubice hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 14 hodin 58 minut přijede na čtvrtou kolej. Vlak zde jízdu končí. Stanice Jaroměř. Osobní vlak číslo 1474 společnosti České dráhy ze směru Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 58 minut přijel na čtvrtou kolej. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Osobní vlak číslo 1475 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží a Pardubice hlavní nádraží odjede ze čtvrté koleje. Pravidelný odjezd 15 hodin 3 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 1475 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové hlavní nádraží a Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 15 hodin 3 minuty odjede ze čtvrté koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, spěšný vlak číslo 1892 Černá Hora společnosti České dráhy ze směru Hradec Králové hlavní nádraží přijede na čtvrtou kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Starkoč a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 15 hodin 18 minut.